Přečti. No tak bergánečky, které bys chtěla rozbalit jako první. Tak musíš přečti. No tak musíš mi podat. Sami napsané. Nic, podej mi další. Vanes. Vaneska. To jsem No tak pomůž mi zabalovat. No trhej. No zajímalo, jestli se dnes klepla, nebo co? Co to je? Ježiši, nahrdalíky zase. Teda, ty budeš kočka. Van. Kde je van? Kdo? Ty ptece. Tak tráme. Já tam vidím nějakého slíka. To není možné. Trej. Ježiši, to je nějaký srandovní, ale. No super. Teď jsem chtěla zombie. Co tam je? Prosím, to je to těžké? Vanes. Trej. Jedem. O. Co to bude? O! To je nakreslení. Obrázky. Jsem napsané. Mami. No co to zase dáš? Ježiš, ale to je nebezpečná puška. On asi ví, že ty jsi princezna bojovnice. Na kuličky to bude věc. Nevím, můžeme to rozbalit, jestli chceš. Rozbalíme to hned. Co, mám to rozbalit? A co je tady napsané? Tady je napsané špudlík. On se asi spletu. Pečupaky. To mi neříkej. On ví, že ty máš ráda pečopaky? No jo, tak se polož na zem. Pečuky. No. Nevím, jestli stiskne si to učundne. Co, počkej, co to je? Šupni ho tam. Teďko ho zavřeme. To byla pecka, já jsem se trochu leknul. Nevím, jestli to zvládne. Zkusíš to, Šupino? Se mází víc. A mačkej tak, ne, otoč to. Ke mně. Otoč to, takhle. Ne, opačně do ručiček, takhle se to dej, tak? A mačkej. Najdete to těžké. Ukáž to? Ty mám foťák. No, to je dost těžké. Taťka mi zastřelil. Ještě pak musíme stravit. Kde to je? Tam za maminkou je, nebo je. Tak šup další dareček. Dobrý den. A co je tady to napsané? Co tam je napsané? To, co přečtej, nechej.
Widzisz, co to je? Hello Kitty počítá. Jak je to možné? Jak on to věděl? Že to potřebuješ? Jak on to prosím tě věděl? Celý počítač, že ti donesl. Chceš pomoct rozbalit? Tak dej. Jak on to mohl vědět? Takový počítač. Holčičkovský. Jsem napsané. Hello Kitty. Aha.